Jerem Sultan? Kde pořád si? Pojď sem honem. Jde od něj. Mohlo by to být nakažlivé. Jen se neboj. Jak dlouho už to trvá? Od doby, co se Paša vrátil zpět z výpravy. Nejspíš se tam nakazil. Nejdříve měl teploty. Ty pak klesly. Ale jen co se uzdravil, náhle omdlel. Co mu budete dělat? Nic se nebojte. Udělám, co mohu. Vy odejděte. Sultánko, tak půjdeme. Volali jste lékařku? Poslali jsme pro ní, pane, už je na cestě. Co je, pane? Princezna přichází k sobě. Co je, pane? Jsem tady. Kdo vám to, Pašo, udělal? Co je to? Co to děláš? Mluvím s tebou. Co jsi mu dal? Sultánko, Paša byl otráven. Těžko. Doktoři by nám to přece řekli. Znám ten jed dobře. Už dávno. Nemějte obavu. Tato půda je léčivá. Jak léčivá? Dovezli mi ji z ostrova Lesbos. Nachází se pouze tam. Netuším, co v ní je, ale vytáhne každý druh jedu. Paša se uzdraví? Modleme se, aby nebylo pozdě. Jinak to nepomůže. Amen. Sultán poslal osobního lékaře. Pan Josef je právě teď u něj. Kde se tahle ta nemoc vzala? Doufám, že není nakažlivá. Pokud je, tak Sulejman, Hatidže má vnoučata. Všichni jsou v ohrožení. Kde je teď Nigar? Nigar Kalfa už tam odjela. Hirem Sultan ji vzala sebou. Hirem, co ta tam dělá? Kdo jí dal povolení vzdálit se? Bohužel jsem se to také dozvěděla pozdě. Už byla pryč. To se změní. Od této chvíle se Hirem bez mého svolení z paláce sama nikam nevzdálí. Každý svůj krok, všechno, co udělá, bude hlásit. Jaký je stav? Zhorší se ještě? Uzdraví se, výsosti. Pomohl jste jí dřív, než se jed rozšířil po těle. Bylo by ale dobře, kdyby zůstala přes noc pod dohledem. Mohla by jí stoupnout teplota. Nevzdaluj se a udělej, co je třeba. Pašo!
to jsem já, Bašu. Sultán mě poslal vás prohlédnout. Josefe. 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 Co mi je? Byl jste otráven, Pašo. Bůh vás ale ochránil. Udělal jsem, co je třeba. Uzdravíte se. Všichni se o vás bojí, jdu je uklidit. Ne. Nikdo o tom nesmí vědět. Ale paš. O jedu nic neříkej. Rozumíš mi? Nikdo se o tom nesmí dozvědět. Pašo, než jsem se probudil, byla tu Hirem Sultan. Ptala se mě na vás. A já jí to řekl. Nemáme zprávy. Pan Josef je v komnatě, sultánko. Ještě nevyšel. Neupadejte na mysli. Pan Josef je velmi vážený lékař. Určitě ho uzdraví. Co Ibrahim? Jen dobré zprávy, prosím. Děkujeme Bohu, sultánko. Ano, uzdraví se. Díky Bohu. Co je to za nemoc? Jak se Paša nakazil? Ta nemoc není infekční. Má jen silně prochlazené plíce. Modlila k Bohu. A on mě vyslyšel. Nevzal mi vás. Já jenom tak neumřu. Vaše modlitby a vyplakané slzy mě vždy ubrání. Teplota prudce klesla. Za pár dní bude v pořádku. Ach Bože, děkuju ti. Předej panu Josefovi mé osobní díky, ať se s ním vypořádají po zásluze. Jak poroučíte? A jaký je stav princezny? Ujde, teď spí. Naštěstí jsem byl u ní a poskytl jí první pomoc. Rána se brzy zahojí. To je dobře. Co naplat kolem je les a v něm tahle havěť. Přejete-li si, převezu princeznu jinam. Není třeba, jen ať jsem byl učiní nezbytná opatření. A dej také zprávu sultánkám, že dnes přijdu pozdě. Jak přikazujete? Señore Marco? Vítejte, už jsme vás očekávali. Kde je señor Gritti? V Benátkách na rodinné návštěvě, vrátí se brzy. Buďte bez obav, i já vám budu nápomocen. Jménem prince Friedricha vám děkuji. V ten den, kdy nám předáte princeznu Isabelu, dostanete 50 tisíc zlatých. Válide, právě jdu za sultánem do komnaty. Máte-li nějaké přání? Hirem,
Mezi sebe asi na nikoho nepustím. Ještě si to nepochopila. Pak tedy předpokládám, že mu sama vysvětlíte, proč jste z komnat vykázala matku jeho dětí. Sultánko, žádám o odpuštění, ale tato záležitost je neomluvitelná. Je jasné, že už s ním mluvila a chce ty komnaty zpět. Sultán doposud nepřišel. Dobře, zavolejte mi Mahideven, ať i hned přijde. Pošli někoho do zámečku, ať tam všude nastraží pasti. Sám se o všechno postarám, pane. A řekněte, pane, jak je princezně, bude v pořádku? Sultánko? Balibej, jak se daří? Děkuji za optání. Jdete-li za jeho výsostí, tak to ještě není. Jak to? Kde je? Dnes přijde pozdě. Zůstal v loveckém zámečku. Snad se nic neděje. Nebo ano? Princeznu Izabelu uštknul had. Jedovatý. Ona zemřela? Naštěstí byl v tu chvíli u ní sultán. On sám ji zachránil. Výborně, sultán ji zachránil. Šťastná žena. Jak hezky. Princezno, musíte odpočívat. Nechoďte. Válide, prý jste mě volala. Jak je Mustafovi? Dobře. Před chvílí usnul. Máte špatné zprávy? Ne, mám na srdci něco jiného. To, že jsem dala vyklidit Hiremini komnaty s terasou, víš? Ano, slyšela jsem. Tyto komnaty jsem přidělila princi Mustafovi. Co naplat? Mustafa roste? Vaše rozhodnutí mě velmi těší. Mustafa bude mít radost. Daj je začněte hned s přípravami, ať je během zítřka Mustafa nastěhovaný. Stačí. Ještě trochu. Stačí, má paní. Jděte si už odpočinout. Kvůli mě jste se dnes nezastavila. To, že se uzdravujete, mi vynahradí vše. Mehmet si má jak. Bála jsem se, že se něco stane i jemu. Zbytečně spí jako andílek. Ať nás Bůh ochrání před zlými jazyky. Amen. Víte, lidé si o nás dost povídají. Jsou nepřející. Ale vy jste se mi uzdravil. Ať vás Bůh už neupoutá na lůžko.
Bůh nemůže upadnout ani vstát, sultánko. Padá jen člověk. I já už zase brzo vstanu. Nikdo mi v tom nedokáže zabránit. Do jámy spadne vždycky. Jen ten, kdo ji vykopal. A spadne tak, že se v té její temnotě nebude moci ani nadechnout. Ibrahim! Ibrahime! Ibrahime! Ibrahime, co to říkáte? Nevím něco, co víte vy? Stačí, ať se od nás drží dál. Náš synek je zdroj našeho štěstí. Budeme společně šťastní. Mehmet má určitě hlad. Musím ho nakrmit. Jste tu nebyl. Můžeme si oči vykoukat. Proč pak se mračíte? Potopili se vám snad lodě? Eleny, nech nás o samotě. Na zdraví, Bach. Jak rychle si zapomněl na to, co jsi mi říkal. Klín se má vytlout klínem. Ženské ruce jsou lékem. Vyléčí každou nemoc. Co je s těmi názory? Armin je změnila. Nejde zapomenout. Nejde. Zamilovat se a pak ji ztratit není lehké. Ať děláš, co děláš, nemůžeš to vymazat. Přišel jsem o ní kvůli Ibrahimu Pašovi. Ale já to tak nenechám, pane Násoho. Mí muži ji všude hledají. A najdou ji. Nebo se ji najdu sám. Thank you.
Chlapečku. Sultánko, dejte mi ho. Nedám! Odejdi! Sultánko, no tak. Můj synek jenom spinká. Za chvíli se probudí. Otevři očička. Sultánko, dejte mi. Nesahej na něj! Sultánko, dejte mi ho, prosím. Ne. Padej! Odejděte! Vypadněte! Jděte! Vypadněte! Hatice? Hatice! Vašo! Co se to tam děje? Co je? Vašo! Povídej. Mehmet. Chlapče. Co je? Sultánka zamkla a neotvírá. Hatice? Dívej, jsem tady. Jsem tu s tebou. Nechoďte blíž! Držte se od nás radši dál.
Berte mi ho. Ne, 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 ne. Chci ho pochovat při voděcí polipidu. No tak. Co je, mami? Proč jsme sem přišli? Moje drahé princátko, mám pro tebe moc hezkou zprávu. Tyto komnaty jsou tvé. Ale nepatří to tu Hirem Sultan? Teď už ne. Válide přidělila ty komnaty tobě. Od teď tady budeš bydlet ty. Ty tu budeš bydlet se mnou? Ne, synku. Už jsi velký hoch. Nastal čas, abys bydlel sám. Paní, růže mezi sultánkami. Co se tu ochomítáš? Škoda mluvit, paní. Těch pár zlaťáků od vás jsem zakopal před Symbilem tady na zahradě, ale najednou tu nejsou. Nerad bych mu křivdil, mám ho rád, je to moc dobrý člověk, ale bohužel má dlouhé prsty. To teď nech být. Kdy se večer vrátil sultán? Je u sebe v komnatách? Tu otázku jsem čekal, tak jsem se byl ráno podívat. Vladař strávil noc mimo palác. Ještě se nevrátil. Jak se nevrátil? Vždyť byl v zámečku. On tam zůstal? Nemyslete hned na nejhorší. Víte, že Paša je nemocný, třeba zůstal u něj. Co tam ti dva dělají? A k tomu všemu na mé terase. Pojď se mnou. Thank you.
Princezno Izabelo, váš snoubenec princ Fridrich poslal loď, abyste mohla utéct. Čeká v přístavu. Běžte co nejdříve do kostela. Jakmile nám pošlete zprávu, budeme připraveni vás unést. Sultánko, už je tu. Dobré ráno přeji. Jak vidět, moc dobré není. Co se tady děje? Válide přidělila tvé bývalé komnaty nám. Ona vám je dala? Jak hezké. Jistě, jen se jí hezky drž. Snášej vše, co říká. Jeden nikdy neví. Jen aby se vás taky jednoho dne nezbavila. Mýlíš se, Hiram. Komnaty nedala mě, ale Mustafovi. Jeho odtud vyhnat to bude hodně i na tebe. Jak známo, je nejstarší princ. A já jsem po jeho boku jako jeho matka. Nebuď smutná, někdy zajdi. Na terase tě pohostím. Mahidevran, jediné, co z terasy uvidíš, je štěstí, co prožívám se sultánem. Gileago, jak je možné, že jsem o tom nevěděla? Já se to dovídám také až teď. Válide? Hiram, máš-li stížnost, chceš-li něco říci, vzkaž to podáje. Vzala jste mi mé komnaty a teď je dáváte Mahidevran. Nemyslete si, že mě tímto zraníte. A víte proč? Můj skutečný domov jsou Sulejmanovy komnaty. A tohle už mi nikdo nikdy nevezme. Válide, co je dá, jste vyděšená? Hatidžin malý synáček. Mehmet. Je napravdě boží, má paní. Dobré ráno. I vám. Jak vám je? Máte bolesti? Už ne. Vy jste zůstal přes noc? Byla jste vylekaná, chtěla jste, abych zůstal. Odpusťte mi. Byla jsem asi mimo sebe. Co jsem dělala? Nebojte se, princezno. Nemáte se za co stydět. Já si to pamatuji. Vy jste mě zachránil. Byl jste tu se mnou. Děkuji vám za to. Ale... Co? Já se moc stydím. Všechno to okolo vás není správné. Tohle nejde. Opravdu ne.
Dále. Výsosti, odpusťte. Mluv. Přišel Bálibej. Má důležité zprávy. Ibrahime, je pravda? Co Hatidže, jaký je? Je na tom moc špatně, sultánko. Je ve své komnatě. Upřímnou soustrast, pašo. Nech ti vám Bůh dá sílu. Také jsem velmi zamoucena. Upřímnou soustrast. Ty zůstaň. A proč? Vím jistě, že jsi mě otrávila. Hatidže, stalo se jí snad také něco? Byla velice neklidná, Válide. Doktorka jí musela dát nějaké léky. A teď spí. Pašo, nejsi při smyslech. Jak otrávila? Přestaň si už se mnou hrát, Hiramatun. Vím, že ti pan Josef řekl, že jsem byl otráven. Ty jsi to ale nikomu neřekla. Mlčela jsi. Jak to? Říkal všem, že jsi prostydl. Proto jsem... Takže to zemřeš, Ibrahime, říkal ten den u mého lůžka kdo? Já si tě pamatuji. To se ti jenom zdál sen. Ten, komu se tu zdají sny, si ty, Hiramatun. Ty si skutečně myslíš, že mě můžeš beztrestně zabít? To nedokážeš. Podívej, jsem tady, stojím před tebou. Ty jsi zešílel. Nevíš, co to povídáš? Je jisté, že ses rozhodla mě zabít. Ale co jsi chtěla od mého dítěte? Proč si jemu vzala život, co? Čím se provinil ten malý? Tak zadrž, Pašo. Tebe bych se zbavila. Kdybych měla příležitost, to přiznávám. Ale dítěti bych neublížila. Nikdy. Přísahám na smrt svých dětí, já jsem to opravdu neudělala. Zapomněl jsi? V den, kdy se narodil, jsem ho přece zachránila. Já. Pojď se mnou. A kam? Ušetři mě svých dalších otázek. A udělej, co ti říkám. No tak vejdi. Tak proč jsme tady? Jestli mi něco chceš udělat, tak... Kdybys měla příležitost, tak se mě zbavíš, říkala jsi.
Já tu příležitost totiž mám a nosím den za dnem pořád u sebe. Já se tě můžu zbavit, kdykoliv si jen budu přát. Co to je? Rozsudek smrti, který Nigar Kalfa hledá celé měsíce. Leův deník. Každičký den si tenhle chudák psal vlastní rukou o té vaší tajné lásce. Když ten deník dám jeho výsosti, moc dobře víš, co bude následovat, nebo ne? Máš důkaz, že to není podvrh? Svědků mám dost. Na co ještě čekáš? Tak jdi. Ale srazí ti to vás. Bude to i tvůj konec. Nebudeš paša ani švagr sultána. Když to bude situace vyžadovat, tak se klidně vzdám čehokoliv, Hirem. Jsi nejmocnějším pašou celé říše. Spadá pod tebe veškeré vojsko. Máš úctu, úspěch, palác, peníze. Můžeš se vystavit sochy. Sulejman i Hatidže tě mají moc rádi. A ty bys byl kvůli mně ochoten o to všechno přijít? Tak to si nemyslím. Jak můj vnuk zemřel? Uzdravil se přece. Nebo měl teploty? Žádnou nemocí netrpěl. Nechápeme to. Nic mu nebylo. Asi se mu v noci přitížilo. To bychom slyšeli. Plakal by. Konkubíny stojí u dveří. Válide. Ano, andělko. Moje vina. Tak nemluv, andílku. Já jsem usnula. Ukojení. Já jsem ho udusila. Hatidže, nevysiluj se. Můžu s takovou bolestí dál žít. Zabila jsem svoje děťátko. Hatidže! Hatidže! Doktorko! Doktorko! Hatidže! Hatidže! Přijde oheň, tam je jen zmar. Ale tohle je vůle Boží. Nevzpouzej se mu, prosím. Naopak,
Musíš v něj věřit, aby tě znovu takové bolesti nevystavil. Netruchli. Budeš mít ještě hodně dětí, dá-li Bůh. Přijměte mou soustrast, Pašo. Upřímnou soustrast, Pašo. Děkuji vám, přátelé. Ibrahime, chci vidět sestru. Sestřičko. To já synka zabila. Je to všechno moje vina. Usnula únavou během kojení. Je to jenom kvůli mně. Jsem zabila synka. Pak se tady dělo. Kde jsi ukryl mé zlato? Dej mi trpělivost a sílu, Bože, co ty tady pohledáváš? Ty se vážně ani trochu nestydíš? Co bych tu dělal? Hledám tady svoje zlato. Ne, Gileago, ty prostě hledáš jenom potíže. Stichni. Ty stichni. Ty. Odejdi. Kde je všechno mé zlato? Jenom počkej, jak s tebou zatočím. Co pak uděláš? Jenom se pochlup a uvidíme. Postěžuju si, válide sultan. No vidíš, proč já se s tebou otravuji? Stačí jen požádat válide a je to vyřízené. Ty hlupáku. Válide má smutek, proč by tě poslouchala? A jaký to dokážeš? Nemáš důkaz. Tohle ti neprojde. A jak to zařídíš? Na zahradě jsou teď spousty jadů. Mohl bych ti jich pár dát do postele. Třeba jsem je tam už dal. Tak dobrou noc. A sladké sny. Dej pozor, ať tě neuštknou do slabého místa, Argo. Je to jasné? Ostražitost. Bože můj, chraň mě. Říkají, že Hatidže sultan se pomátla. Jak by ne, však svého synka sama zabila. Tohle by Bůh neměl dopouštět. Št! Dívky! Nějak vám to mluví. Stále jen tlacháte. Řečičky to vám jde. Bože můj, Firat Tahun. Prosím? Dělej, pojď sem.
Zavři ty své vykulené oči. Vypadnou ti z důlku. Ach, můj bože. Věda, tatoun, víš dobře, že jsem ti hodně pomohl. Od tvého odchodu z Edirne o tebe pečuji. Jsem vám vděčná, pane. Tvůj bratr sice přišel o hlavu, ale nemou vinou, to víš. Bylo to velké nedorozumění. Budu teď od tebe něco chtít. Cokoliv chcete, udělám. Jsem vám plně oddána. Dobrá. Až bude třeba, dám ti vědět. Teď se zase vrať. Symbile, počkej, jakou ti nastražím léčbu. Už se těš. Smutné. V Hatidžině kůže bych nyní nechtěla být. Moc krutý osud. Měla by co nejdříve znovu otěhotnět. Nebo jí to soužení bude zabíjet den za dnem. To téma uzavřeme, Hirem. Protože když myslím na sestru, uvnitř mě to zžírá. Mustafa. Ah, ty to ještě nevíš. Válidem mé komnaty přidělila nově Mustafovi. Opravdu? A proč se tak rozhodla? Mustafa roste. Válide již nechce, aby dál bydlel se svou matkou. Na to má právo. To jistě. Ale byly to mé komnaty. Nechápu, proč najednou museli tak spěchat. Nemohli pro něj najít jiné místo? Za chod a správu harému je zodpovědná pouze Válide. A když to tak uznala za vhodné, nedá se s tím nic dělat. Drahá lásko, jenom se takhle nemrač. Tvé komnaty jsou přece tady, u mě. Tak, Mustafo, je čas jít spát. Přeji dobrou noc. Tobě taky. Nebuďte smutná. Brzy ji vyhodí i odtud. Válide sultán vydala příkazy všem agům i kalfám. Hirem bez jejího vědomí nepůjde ani do hamámu. Z harému ji udělá peklo. Konečně si i nad Hirem stahují černá oblaka. Synáč.
Thank you.